Příjemné odpoledne z teplických Stínadel. Právě tady začne už za malou chvíli poslední bitva 6. kola první fotbalové Gambrinus ligy. Domácí Teplice přivítají nováčka naší nejvyšší soutěže Viktorii Plzeň a čeká nás tedy duel 2. a 10. týmu aktuální tabulky. Čas si na něj udělal i můj dnešní host, fotbalový trenér Josef Pešice. Dobrý den. Dobrý den. Pane Pešice, po víkendu máme za sebou 7 zápasů 6. kola. Já bych se rád zastavil u dvou z nich. Co říkáte dalšímu hernímu i výsledkovému propadáku mistrovské Sparty, tentokrát na půdě Slovácka? Tak je fakt, že Spartě nevyšel z začátek asi tak, jak by si představovali hráči, trenér i vedení. Nedaří se výsledkově, ale já si myslím, že ligová soutěž je hrozně dlouhá a že je ještě dostatek kol, aby hráči a Sparta ukázala, že prostě patří k naší špičce a že se i s takovýmhle špatným začátkem dokáže vyrovnat. Není pochyb o tom, že Sparta má jednoznačně nejkvalitnější kádr v lize. Jak je to možné, že v podstatě hráči z ničeho nic, všechny ty hvězdy najednou jakoby zapomněli hrát fotbal? Tak možný to je, je potřeba si uvědomit to, že jestliže pracujete ve Spartě, pracujete pod tlakem, ať už je to na úrovni trenéra, ať už je to na úrovni hráče nebo prostě funkcionáře a jste pod neustálým tlakem, musíte být nejlepší a někdy to někomu svazuje nohy, já mám pocit, že i to, trošku hráči se dostali pod tlak teď a jsou nervóznější a prostě se jim nedaří tak, jak by asi sami chtěli, ale znovu říkám, Sparta je velkoklub a já věřím, že se z toho dokáže probrat a že dokáže prostě hráči dokážou svoji formu dostat do té nejvyšší úrovně a znovu hrát dobře, že se jim vrátí sebevědomí a potvrději, že patří ke špičkovému klubu naší ligy. Od Sparty pojďme k Liberci, který včera večer remizoval v Ostravě a v této sezóně ještě nepoznal hořkost porážky. To se potom letním mega výprodeji asi nečekalo. No tak asi pro Lecko to bude překvapení, ale já si myslím, že ta přestupová politika v Liberci se dělá dobře, protože jestliže si dovolili prodat 4-5 kvalitních hráčů, tak asi museli vědět v Liberci, že mají dobrou náhradu. A ten začátek ligy ukazuje, že prostě ta náhrada tam byla. Hráči, kteří dostali teď příležitost, chopili za pačesy a snaží se dokázat, že jsou dobrý a že umějí hrát fotbal a výsledky to potvrzují a myslím si, že Liberec je na čele ligy oprávněný. Teď už ale obraťme pozornost k oběma dnešním soupeřům. To, jak si Teplice a Plzeň vedli před týdnem v minulém kole, vám prozradí naše první reportáž. Fotbalisty Plzně oslabil v zápase proti Slavii u 6. minutě Svátek a hosté o chvíli později udeřili. Chybujícího golmana Muchu překonal Krajčík, jenže i Slávy se nevyhla vyloučení. Rozhodčí Čuřín poslal do sprch nejprve z Bončáka a později i Suchého. Z nařízené penalty pak Robert Wagner vyrovnal na konečných 1-1. Teplice si pro 3 body dojeli do Mladé Boleslavy. O všechno podstatné se postaral Pavel Verbíř. Nejprve se trefil ve 25. minutě a druhý gól přidal 3 minuty před koncem. Teplice vyhráli v Mladé Boleslavi 2-0. Plzeň před týdnem vydřela doma bod se Slavií. Ten zápas byl hodně zvláštní, přinejmenším těmi 3 vyloučeními. No určitě, zápas to byl zajímavý. Myslím si, že tady pan rozhodčí nasadil vysoký metr, začal výborně, bohužel pak tu laťku tak vysoko neudržel, trošku se mu to zkomplikovalo, ale Slávie si myslím, že podala celkem dobrý výkon a nakonec to, ta dělba bodu asi byla spravedlivá. Teplice v minulém kole udělili lekci z produktivity Mladé Boleslavi, 2 střely mířily mezi tyče, byly z toho 2 góly, to je asi ideální scénář. Tak samozřejmě z pohledu Teplice to ideální, ale jsou zápasy, kdy máte 5 šancí a gól nedáte a zase jsou zápasy, kdy prostě do čeho kopnete, to je gól a to se asi Teplicům podařilo Mladý Boleslavi a prostě ten fotbal takovýhle obraty přináší. Nadešel čas podívat se na sestavy, v jakých se oba soupeři dnes na Stínadlech představí. Nejprve hosté, tedy Viktoria Plzeň. Chytat bude s číslem 19 Ján Mucha, před ním v poli 2 Martin Knakal, 6 Procházka, 8 Limberský, 10 Barteska, 11 Filo, 12 Pilař, 14 Bednář, 18 Zakopal, 22 Smola a 24 Robert Wagner. Trenérem je Zdeněk Michálek a
Tady jsou náhradníci Rada, Kousal, Šíma Petr, Šíma Jiří, Smejkal, Jarolím a Ticháček. Tak tedy vypadá soupiska hostí a teď domácí Teplice. V brance s číslem 1 Tomáš Poštulka. Před ním v poli 3 Kaufmann, 5 Rada, 6 Jirsák, 8 Krmaš, 9 Verbíř, 11 Sabou, 12 Doležal, 17 Trilke, 18 Hunal a 23 Mašek. Trenér Vlastislav Mareček má ke střídání připraveny ještě Koláře, Kleina, Kovalíka, Ryšku, Fenina, Benáta a Koukala. Pane Pešice, pozorně jste si obě sestavy prohlédl, našel jste v nich nějaké překvapení? Já jsem osobně nenašel, myslím si, že jsou to očekávané sestavy, protože jak domácí Teplice, který hrajou už několik zápasů ve stabilní sestavě. To je asi velká výhoda. To je obrovská výhoda, mají to mužstvo, bych řekl, dobře sestavený. Jsou tady hráči starší generace, jak už Pavel Verbíř, nebo Hunál, nebo Karel Rada, který mají řadu zkušeností. Je tady taková ta střední generace, Sabu, Krmáš, Mašek, a jsou tady mladý Fenin, Kaufmann, Jirsák, jo. Čili to mužstvo si myslím, že je dobře sestavený a nemá trenér důvod, proč měnit. U Plzně je to trošinku jiný. Plzeň samozřejmě nemá takový vyhlídky v lize. Myslím si, že pro Plzeň bude záchrana tím maximem, co budou chtít. A kádru má 13 odchovanců, to je velká perspektiva. A hlavně to svědčí o tom, že Plzeň tu práci s mládeží dělá dobře. A už i to, že dnešním trenérem je Zdeněk Michálek, který všechny tyhle kluky zná, prakticky se podílel na jejich výchově. Zase svědčí o tom, že Plzeň prostě nejen pracuje dobře s tou mládeží, ale dala šanci i trenérovi, který je do toho fotbalu přived, aby s nima teď sklízel úspěchy. Další informace vztahující se k tomuto duelu pro vás máme v obrazovém sestřihu. Plzni bude chybět potrestaný útočník Svátek a zraněný Petr Knakal. V týmu měl problémy Martin Filo. Má střevní potíže, takže má volno do neděle. Si teda dva tréninky vynechá a potom si myslím, že už celkem ten zdravotní stav mimo dlouhodobě zraněného Knakala je dobrý. Teplický kouč Mareček má k dispozici téměř kompletní kádr. Severočechům bude chybět jenom útočník Varadi, který v sobotním utkání třetiligové juniorky dostal červenou kartu. Plzeň je jako všichni nováčci oživením ligy a je to vidět i na jejich bodových ziscích a i na hře, kterou produkují, takže nelze podcenit sebe menší detail a chceme se na to svědomitě nachystat, aby to utkání jsme zvládli. Teplice mají za sebou čtvrteční zápas poháru UEFA proti Espanyolu Barcelona, který skončil 1-1. Může se to podle vás dnes nějak podepsat na jejich výkonu? Tak může se to podepsat, můžou být trošku víc unavený, ale já si myslím, že ten odpočinek byl dostatečný a že by se to nemělo výrazně na tom herním výkonu projevit, ale myslím si, že ten dobrý výsledek může Teplice nabudit, protože i remíza 1-1 se Spaniolem je hezký výsledek. Je potřeba vidět to, že španělská liga je pořád dál než ta naše liga. A já si myslím, že i ten výsledek 1-1 dává určitou šanci do odvety, protože míče kulatý, ve fotbale je všechno možný a určitou naději Teplice mají. I pro dnešek se můžete do našeho přímého přenosu zapojit prostřednictvím SMS zpráv. Do našeho přímého přenosu se můžete opět zapojit prostřednictvím SMS chatu. Vaše názory na dnešní utkání a celkové dění ve fotbale zasílejte formou SMS, a to ve tvaru PF Mezera a samotný text na jednotné číslo pro všechny operátory 900 0609. Na některé z vás čekají zajímavé ceny. Pane Pešice, jaký je váš tip na výsledek dnešního zápasu? No tip... Tak já takhle favorizuju Teplice, jsou přeci jen domácím prostředí, jsou zkušenější, takže je favorizuju a kdybych si teda měl tipnout, tak 3-1 pro Teplice. Pro tuto chvíli je to od nás všechno, svým komentářem vás zápasem provede David Kalous. Tak dobré odpoledne i ode mne. Rozhodčí, hlavní rozhodčí Tomáš Adámek už nese žlutý míč, s kterým se dnes bude hrát. Teplice mají velmi dobrý start do soutěže, sice v úvodu nestačili na most, ale pak za sebou čtyřikrát neprohráli a pokud dnes uspějí, přiblíží se na 3 body k vedoucímu Liberci. Tady už máme trojici rozhodčích, Tomáš Adámek hlavní
Asistenti jsou Jan Filgas a Ladislav Goňa. Bude nás také zajímat, jak si povede Pavel Verbíř. Teplický záložník je k nezastavení a na podzim už dal 4 góly. Tady máme 32-letého hráče Teplic Pavla Verbíře, kterého je v posledních utkáních plné hřiště. Podíváme se na rozestavení obou týmů. Nejprve hostující FC Viktoria Plzeň v brance Mucha, v obraně zprava Knakal, tedy Martin Knakal, Procházka, Zakopal a Smola, v záloze Filo, Pilař, Limberský a takového podhrotového záložníka bude hrát Milan Barteska a v útoku Bednář a také Robert Wagner, který se tedy vrací snad poprvé letos do základní sestavy Plzně. A tady už jsou domácí Teplice, rozestavení už tradiční brance Poštulka, obrana Kaufmana, Rada, Hunal, Krmáš, čtyřčlenná záloha, Doležal, Sabou, Jirsák, Verbíř a v útoku tentokrát nastupuje vedle Maška Rilke. Samou chválou je takové zasypána Plzeň, která má s nejlepšími kluby minulé sezóny vzestupnou bilanci. Se Spartou těsně prohrála, odehrála dobrý zápas, se Slaví pak remizovala, takže se teď nabízí vlastně výhra Plzně navíc. Plzeň dokázala v každém utkání skórovat. Tady je brankář Teplic Tomáš Poštulka, který vychytal už na podzim 2-0, stejně jako jeho protějšek. Janucha utkání začalo dohrávka 6. kola Gabrinus ligy. Teplice v tradiční žluto-modré kombinaci, Plzeň červeném. Marteska, Sabou. Mašek tam ale nespracoval a o míč ho obrál Wagner. Knakal. Rada, ale pouští brankáři Poštulkovi. Kaufmann. Rada. Zadáci Teplic vyčkávají. Zatím je záloha žlutý příliš statická. Teď si nabídl Mašek. Tady je Rilke, Smola ho neuhlídal, stále Rilke. A teď už Barteska. A levá záloha patří Davidu Limberskému, podání Plzně. Wagner. Bednář. Smola. Ale pauze na Kalera Radu, který se řešil odkopem. Procházka. Ten máš včas před filem u míče. Trenér domácích Vlastislav Mareček. Sabou, Verbíř. Až faul na Pavla Verbíře ukončil tu hlavičkovanou. Kaufmann. Taky němu Limberský. Kaufmann chtěl přihrát napravo, kde se nabízel Rilke. Ale Rilke byl faulovaný Janem Zakopalem. Pokutového území pošle Michal Doležal. Brankář Jan Mucha vysouvá svoji obranu trošičku dopředu, ale ta se teď stahuje. To je dobrý balón a Mucha chytá. Nabíhal tam Mašek i Karel Rada. Teď už příležitost pro Plzeň. Limberský.
Kaufmann se stačil hned vrátit. Bednář. Plzeň udržela míč, i když za cenu autového vhazování. Tomáš Jirsák fauloval Radka Pilaře. Záložníka, který bude dnes splnit defenzivní úkoly v plzeňském dresu. A umíčuje Milan Barteska. Pouze do náruče připraveného poštulky. Verbíř na Jirsáka, znovu Pavel Verbíř. Velmi povedené přenesení hry. Milimetrový pas Sabou, Doležal. Ale Doležal neocentroval přesně. Limberský. Ale Limberského chyba, kterou málem využil typický prospěch Pavel Verbíř. Už se tam tlačil, naštěstí pro Plzeň se k míči nedostal. Jiří Mašek. Uvedený centr, ale Sabou. Co asi lekl toho balónu. Jiří Sabou, také neunavný bojovník. Já vám jenom připomenu, že se do dnešního přenosu můžete zapojit i vy diváci, a to pomocí, nebo lépe řečeno formou SMS chatu. Vaše názory na dění ve fotbale i k tomuto zápasu zasílejte na jednotné číslo pro všechny operátory 900 06 09. A některé SMSky, vybrané SMSky uvidíte v dolní části obrazovky. Ale Barteska zachytil nepřesnou rozehrávku. Bednář. Pilař. Filo. Ale Filo si pustil balón a nakonec ho Jirsák o něj připravil čistě podle rozhodčího Adámka. Pavel Verbíř. Velmi dobrý centr. Ale Doležal, pouze čekal na míč. Ještě jeden z obránců stačil přizvednout. Kaufmann. Tak v tomto území opravdu nikdo ve žlutém nebyl. Takže Martin Knakal má dostatek času. Pohled na plzeňskou lavičku. Uvidíme, jak Teplice zvládnou toto utkání po čtvrtku, kdy hráli s Espanyolem Barcelona v prvním kole poháru UEFA 1-1. Ostatně Espanyol zvládl to svoje utkání v Primera División velmi dobře, protože porazil Real Madrid 1-0. Tentokrát byl Filo faulovaný. Pavlem Krmašem. Takže zajímavá standardní situace v 8. minutě před domácí brankou. Zahrávat bude opět plzeňský kapitán Milan Barteska. Bartesku v centr, ale ještě šance, které se ocitl Robert Wagner, ovšem byl odpískán offside, ve kterém se ocitl Wagner po nepovedené střele Aleše Bednáře.
Ale Bednář měl na kopačce gól. Jenže míč netrefil ideálně a nakonec Wagner už byl v offsideu. Ale každopádně první šanci v tomto utkání měli hosté. A také díky velmi technicky vybavenému Milanu Barteskovi, který umí zahrávat přímé kopy. Krmáš ale nemá nikoho, kdo by se mu nabídl až teď. Mašek. A Pavel Krmáš si aut ještě zopakuje. Tady je Rilke. Stále Rilke u něj zakopal. A Rilke stačil ještě odcentrovat. Doležal Verbíř. Krmáš. Kdyby viděl úplně napravo volného Kaufmana, tak už by mu balón dávno dal. Takhle se celá akce zbrzdila a nakonec ještě domácí pomohli faulem. Pilaře fauloval, doležal. Verbíř. Procházka. Knakal. Teď zakopal. Znovu Martin Knakal. A pouze do autu. Jiří Sabou. Doležal. Josef Kaufmann se ocitl na trávníku a to vinou Roberta Wagnera, který ho tak lehce popostrčil, no a je z toho faul. A trenér domácí Rostislav Mareček už určoval taktické rozestavení na tento volný přímý kop. Verbíř. Verbířův dobrý centr, tam ještě na brankáře Muchu dotíral Krmáš, ale Sabou ten boj o balón přehnal, fauloval, takže Plzeň rychle rozehrála Barteska. Pouze na Limberského, ale ten míč je dlouhý. To David Limberský nemohl stihnout. Ještě jednou. Zajímavá situace, golman Mucha míč musel pouze vyboxovat, protože se jednalo střílený centr. A následně jste pak viděli, jak si tam Sabou pomohl faulem. Jirsák. Kaufmann. Stihne to, stihl to Jiří Mašek, tam je úplně volný. Jirsák jde sám. Stačil ještě vystřelit. Nakonec tam přispěchal Martin Knakal, ale Jirsák se dokázal uvolnit. A ještě levou nohou vystřelil, neměl na tu střelu moc času. První vážnější příležitost na druhé straně v teplickém podání. Ale ta přihrávka měla oči. Zakončení je také v pořádku, protože už tam dotíral bránící obránce Plzně Knakal. Ve 13. minutě mohl padnout gól na druhé straně po té předchozí šanci Aleše Bednáře. Smola. Pilař. Až vysunul Verbíře a ten je rychlý jako vítr. No a
rozhodčí Adámek asi udělí žlutou kartu. Ne asi, ale určitě Martin Knakal je prvním vyžluceným hráčem v tomto zápase. Ale Pavel Verbíř ve svých 32 letech ukázal, jak je stále velmi rychlý hráč. Ta minuta končí a Pavel Verbíř bude zahrávat volný přímý kop i po tom sprinterském souboji, nebo to nechá na Jersáka. Tak Verbíř, ale ten centr byl zblokovaný, první rohový kop Teplic v tomto zápase. Krátko, doležel si, vyměnil míč s Verbířem, nakonec out. Domácí zůstali u míče, teď taková kuriozní situace. Asistent rozhodčího Jan Filgas, hlavního rozhodčího, mával offside, ovšem, jak z pravidel víme, autové nazování hráč offsideu nikdy není. Ale hlavně rozhodčí Adámek to postřehl a offside neodpískal. Každopádně se diváci zlobili. A teď šance pro Plzeň, Bartiska. Bartiska zkoušel ještě vylepšit pozici na Limberského. Se mu nepovedlo. Emil Rilke udržel míč a dokonce jen tak, co scházelo a vysunul do breaku Jiřího Maška. Jersák, Krmaš, Tomáš Hunal, Rada. Krmaš, Mašek. Mašek byl foulovaný. Verbíř. Ale Kaufmanovi utíká míč až do autu. Kaufman nespracoval ten jednoduchý balón, tu přihrávku, a míč utekl do autu, takže vazovat bude obránce Plzně Smola. Jersák, Kaufmann, Knakal před Verbířem na pilaře a Martin Knakal se sice nabízel, ta přihrávka od pilaře byla nepřesná. Teplice začínají mít mírnou převahu, a to díky nepřesnostem na kopačkách Plzně. Hunal, Rilke. Krmaš na levé straně zkoušel ten míč protlačit na volného Maška, ale obránce Plzně Jan zakopal, ten míč odkopl. Domácí se sami o balón připravili. Vykopávat tedy bude brankář Jan Mucha, který přišel do Plzně z Ružomberku. Vychytal 2-0 na podzim, ovšem v minulém zápase chyboval, protože ten gól, co dostal od slávisty Krajčíka, to byl jeho gól. Aleš Bednář zatleskal spoluhráči za tu alespoň myšlenku. Ta přesnost už na plzeňských kopačkách nebyla.
Jarda. Jersák. Mašek. Hunal. Opět dobrý pas za obranu Plzně. Valverbíř ještě stihl ten míč. Pasovat bude Martin Knakal. Ale musí ještě nějaký ten metřík zpátky, jak ukazuje rozhodčí Adámek. Jelář vybojoval míč, Barteska. Má tady úplně volného Limberského. V závěsu sprintuje Smola. Limberský se snažil obhodit Kaufmana, ten si možná trochu pomohl pravou rukou, každopádně hraje se dál. Kaufman, Rada, Hunal a teď dva hráči Teplic na zemi, Sabou a Karel Rada a rozhodčí Adámek píská faul na teplického hráče. Zřejmě ten první zákrok na Radu byl nedovolený. Kaufmann. Smola. Smolu faloval Mašek. Oba hráči se tam navzájem drželi, ale pak upadl plzeňský obránce a rozhodčí to posoudil jako faul na něj. Teď už každopádně Kaufmann doležal. Tady úplně volný Emil Rilke, který se odpoutal od Zakopala, ale domácí rychle míč rozehráli Rilke, proti němu Zakopala. Rilke centruje, střela, Pavel Verbíš, mít a ještě tedy. Tam byl obránce, který tu střelu Verbířovu stečoval na rohový kop. Si můžete zatím prohlédnout sestavy obou týmů. Podívejme se ještě jednou. Pavel Verbíř tam vložil do té dráhy svoji kopačku, ale Martin Knakal poslal ten balón na rohový kop. A teď Maškova hlavička, která míří vedle plzeňské branky. Tady je sestava domácích Teplic. Možná v útoku teplického mužstva hledáte Varadiho, ale Varadi dnes nemůže nastoupit, protože o víkendu hrál za třetiligovou juniorku a dostal červenou kartu, takže musí stát v tomto kole. A pouze na lavičce je další mladík, Fenin, ale předpokládá se, že do hry naskočí během zápasu. Jiří Sabou faloval Bartesku. V době, kdy máme 23. minutu utkání. Sák musí ale ještě nějaký ten metřík zpátky. Barteska. A Barteska se rozhodl vystřelit. Ale pouze do Jirsáka. No, Barteska dokázal se uvolnit přes dva hráče. Ještě Filo, Wagner, Limberský. Tak to je tělsté pořádě zavařili domácí obraně, dokázali se tam prosadit jeden na jedno, dokonce jeden na dva. Ale Pilář se dokázal včas vrátit a hru přerušil, i když za cenu faulu, každopádně hráči červeném se v pohodě vrátili na svou polovinu. Ještě jednou faul na Tomáši Jirsáka, Mašek, škola parádička.
Tomášek dal zatím v tomto ligovém ročníku jeden gól. Se svou bilancí asi příliš není spokojen, ale Teplice jsou na druhém místě. Takže vlastně může být spokojený s tím, co Teplice hrají, jaký fotbal hrají a jak se jim daří. Marteska. Pilář. A znovu připomínám náš SMS chat, své názory na dění ve fotbale. I k tomuto zápasu můžete posílat na jednotné číslo pro všechny operátory 900 0609. Ale teď Kaufmann po pravé straně, má tam volného Jiřího Maška, ale Jiří Mašek to neudělal dobře. Ještě Pavel Verbíř, Verbíř střílí pravačkou a Jan Mucha kryje. Ale Mucha ten balón poslal do autu, protože se na zemi ocitl Radek Pilář. Ještě jednou jsme mohli sledovat tu povedenou Verbířovou střelu z ideální pozice. Možná, že Mucha toho příliš moc neviděl. Každopádně se tím drží čisté konto. Domácí vrátili míč Plzni. Ještě Marte, šlápni na to! Rada před Bednářem pouze do autu. Limberský, Filo. Hosté zůstanou u míče. Filo. A bude to rohový kop, vůbec první pro hostující tým. Takže je jasné, kdo ho zahraje. Jan Barteska do vápna už zamířil, Jan Zakopal. Vidíte ten přetlak u Poštolkovy branky. Takže Barteska, Poštulka padá a Rada raději na další rohový kop, protože brankář Teplic Tomáš Poštulka tam nezvládl stabilitu a ocitl se na zemi. A Rada vše viděl a možná i proto radši míč poslal na rohový kop. Číslo 2 podání Plzně. A v krátkém sledu rohový kop číslo 3. V Anglii se říká tři rohy gólu, vidíme co v Teplicích. Tlačil se tam Wagner, ještě střelá gól! Filo dává gól! Takže tři rohy gól platí v Teplicích. A Plzeň skóruje i v šestém zápase v řadě. Tady dobrou práci odvedl Robert Wagner, který se tam natlačil a úplně nehlídaný. Martin Filo dává svůj druhý gól v sezóně. Plzeň vede v Teplicích 1-0. A v obrané fázi, mohli jsme to před malou chvílí vidět, propadl Tomáš Jirsák. Tady je radost Martina Fila. Ve svých 19 letech dává svůj čtvrtý ligový gól. Druhý v této sezóně. Plzeň tedy vede 1-0. Ale na druhé straně příležitost. Emil Rilke se v ní ocitl a znovu zafungoval Pavel Verbíř. Rilke však branku netrefil.
Rostislav Mareček, když se tak koukám na plochu, už stojí u postraní čáry a určitě má svým svěřencům co říci. Limberský, nabízí se tam znovu Filo, ale i Aleš Bednář. Limberský zkusil obehrát Josefa Kaufmana. Teď se karta obrátila, rohové kopy zahrávají hosté a znovu Milan Barteska. Tomu je to jedno z jaké strany. Barteska nakrátko, Filo, ale Verbíř přečetl tu plzeňskou myšlenku a ještě byl přitom faulovaný. A rozčiluje se i Zdeněk Michálek, kouč Plzně. Hunal. Hunalův nepřesný center, s tím Mašek nemohl nic udělat. A fanoušci Plzně, kterých přijelo tak na 20, musí být hodně spokojení. Je to až neuvěřitelné, jakou změnou prošla Plzeň od toho svého posledního působení v Gambrinu Slize. Plzeň hraje úplně jiný fotbal, živý, dravý, ale hlavně dává góly. Smola. Ještě dobrý obranný zákrok Smoly, ale teď Jiří Mašek. Pavel Verbíř je rozběhnutý, ale tady míč dostává Rilke. Rilke dokázal přejít přes Jana Zakopala, ten si pomohl faulem. A Zakopal dostává žlutou kartu za tento faul. V tomto jednoznačně byl úmysl. Rilke mu ukázal záda. Jan Zakopal fauloval. Teď se mohou odpovědět na ten vedoucí gol, který dal před malou chvílí Filo. Míče je připraven, doležal. Jiří Mašek si tam dělá podzemní prostor, brání ho Zakopal. Mašek se na míč, k míči nedostal. Nakonec ten balón se odrazil ke Kaufmanovi, ale jeho střela se vůbec nepovedla. Berský. Rada. Jirsák. Zakopal do autu. Teplice pospíchají s rychlou rozehrávkou. Nakonec z rychlého vazování nic nebude. Dlouhý aut zahraje Kaufmann, tak ne, tak pouze na Doležala. Doležal centruje do vápna. Tam nikdo ve žlutém. Pavel Verbíř offside. Ten gól nemůže platit, protože v momentě toho centru, který vyslal před branku Doležal, byl Pavel Verbíř offside, ale alespoň tak to viděl rozhodčí Filgas. Z toho našeho záběru to moc vidět nebylo. On vlastně Pavel Verbíř v offsideu, když jsem se díval, pozorně nebyl. Mám pocit, že v něm byl Sabou, který ovšem také chtěl hrát. Takže asi offside odpískaný správně.
Doležel v centru Mašek, tam je úplně volný Jirsák, Ivel Verbíř. Každopádně míč zůstává na kopačce domácích Kaufmann. Teď na trávníku se ocitl Filo, fauloval ho Kremáš. Který Fila pravou rukou odstrčil. A Poštulka. Kaufmann. Doležal. Ale Doležal u sebe nemá nikoho, snažil se vysunout Rilkeho, to se opět daří. Ale Rilke teď v tom souboji neuspěl, Procházka čistě sebral Rilkemu balón. Sabou. Wagner, který se stahuje do zálohy. Nehraje úplně klasického útočníka. Předu zůstává pouze Bednář. Kaufmann. A Smola si vše pohlídal. No a divákům tady v Teplicích se zatím ten stav moc nelíbí. Teplice nejsou zvyklé prohrávat. To byl nešťastný odkop Jana Muchy. No a teď uvidíme, jak si s touto situací poradí rozhodčí Adámek, protože to vypadalo na faul červený a tak nakonec žlutá karta pro Jana Zakopala a automaticky červená, protože Zakopal uviděl v krátkém sledu dvě žluté. Tady ještě jednou souboj Zakopal Mašek. Zakopal bude muset odejít do útrop stadionu a oslabuje svůj tým ve 37. minutě. No ale tady, jestli někdo někoho držel, tak to byl Jiří Mašek Zakopala. Každopádně rozhodčí Adámek vyloučil plzeňského hráče a Plzeň pokračuje v nešťastném trendu posledních zápasů, to znamená opět vyloučený hráč a bude hrát o 10. Ve 37. minutě může trestal Týrsák, anebo také Doležal. Tomáš Jirsák čeká na svůj první ligový gól. Trefil se za národní tým do 21 let proti Arménii i proti Espanyolu Barcelona. A ještě žlutá karta pro Bartesku. Ale teď už přímý kop. Nakonec nic z toho. Ten balón se odrazil od zdi pouze do auta na rohový kop. Trenér Michálek zřejmě se rozhodl, že bude střídat. Po straní čáry už připravený obránce Rada. Verbíř vrací míč, tady ještě Hunál. Rilková střela! Zblokovaná na rohový kop. Konec prvního poločasu bude pro hostující tým velmi krušným obdobím. A tady je Tomáš Rada, který posílí defenzivu, samozřejmě musí odejít někdo z útočníků Plzně. Tak. Vlastně
by měl odejít. Pokud jsem slyšel na tu dálku, je to tak. Populární Vagy toho tady v Teplicích moc neodehrál. 39 minut na trávníku, takhle si svoje vystoupení na stínadlech nepředstavoval, ale co se dá dělat? O tom vyloučení Zakopala musí hosté posílit obranu, takže na hřiště se teď podívá Tomáš Rada, 22-letý hráč, který naskakuje ke svému druhému ligovému startu. Jirsák. Verbíř. A dobrý pokus, ale branku netrefil. Oddychu pro plzeňskou defenzívu a gólmana Muchu. Tak tady můžeme ještě sledovat ten zákrok Zakopala na Jiřího Maška. No je to zajímavý souboj, možná si ho ještě v průběhu tohoto utkání v našem Samery několikrát připomeneme. Ale hlavní slovo má sudí tentokrát Adámek, který vyloučil plzeňského obránce. I když mohu tento souboj znovu a znovu posuzovat, zdálo se mi tam, že si i nedovoleně pomáhal útočník Mašek. No, každopádně je to sporné vyloučení. Sporná druhá žlutá karta. Verbíř. Stále Verbíř. Velmi dobrá přihrávka na Doležela, Doležel v centr, ještě Knakal odvracel, Sabou. Hunal. Hunal může hrát, protože Knakal padá, Hunal v pokutovém území, tady je Verbíř, počkal si, ale nevystřel, ještě Verbíř. A brankář Mucha kryje míč a určitě s tou rozehrávkou nikam pospíchat nebude. No jestli tohle Plzeň přežije tento tlak, jak to je určitě na medaily. Ale Verbíř měl střílet už dřív, jenže balon mu utekl a naštěstí pro Plzeň tam ještě zasáhl David Limberský, který se vrátil. Hunal. Kaufmann. Tomáš Rada fauloval Relkeho. Těch centrovaných míčů do pokutového území Plzně už bylo v tomto utkání několik, ale zatím mají Teplice vychýlenou mužku. Pouze odkop od Muchovy branky. Mašek to byl, který hlavičkoval. Velké svou rychlostí obranu Plzně velmi platí, několikrát utekl po pravé i levé straně. Ve 43. minutě Plzeň natahuje čas, co se dá, drží vedení 1-0 tady v Teplicích, ale hraje bez vyloučeného Zakopala. Hunal. Foloval Jiří Mašek.
Marka Smolu. Aleš Bednář míče nespracoval. Vidíme, jak zareaguje taky trenér Teplic Vlastislav Mareček na to vyloučení. Je dosti možné, že bude střídat, že do hry pošle dalšího útočníka. Variant se nabízí několik, ale také se obránce Krmáš může vysunout do zálohy a do útoku se postaví Pavel Verbíř. Ten Verbíř centruje, ovšem vracící se Filo, ten centr zablokoval. Máme tady poslední minutu prvního poločasu. Teplice, Plzeň 0-1. Velký závar před brankou Jana Muchy a bude to další rohový kop, tentokrát z druhé strany. Můžeme se ještě jednou podívat na tu zapeklitou situaci. Všem domácímu týmu se nepodařilo vystřelit. Doležal, ale to bylo špatně provedeno. Jirsák, Unal, Doležal. A to už je lepší centr, ale Rada odlavičkoval. Hráče ve žlutém, jako by ty balóny míjeli. Mašek, Verbíř, povedená kombinace, Verbíř zpátky na Rilkeho. Limberský včas umíče. Teplický tlak je místy drtivý. Limberský, znovu pouze do autu. Hrajeme už nastavení. No, Mucha teď s velkými problémy. Neviděl tam Rilkeho, který se tam dostal před obránce Radu. Znovu si můžeme vše prohlédnout a srazil se tam naštěstí pro Plzeň. Tato situace gólem neskončila, za to skončil první poločas. Po 45 minutách hry zatím mohou být tím výsledkem spokojenější hráči v červeném. Viktoria Plzeň vede v Teplicích 1-0, když jediný gól tohoto zápasu dal útočník Martin Filo. Jenže pak hosty oslabil Jan Zakopal, který byl vyloučený, a od té doby, od té 37. minuty, mají Teplice drtivý tlak. Takže po prvním poločase vede Plzeň v Teplicích 1-0. My si teď dáme poločasové odpískáno a pak se sem na Stínadla opět vrátíme. Dnes po druhé příjemné odpoledne z teplických Stínadel, kde se dnes dohrává šesté kolo první fotbalové Gambrinus ligy. Domácí Teplice po prvním poločase prohrávají s Plzní 0-1. A my se teď můžeme na nejdůležitější okamžiky úvodního dějství podívat. Jediný gól úvodního dějství přišel v 27. minutě a překvapivě se z něj radovali hosté z Plzně. Po rohovém kopu se prosadil nekrytý Martin Filo. Do té doby měli tepliční převahu, ale udeřilo na druhé straně ještě jednou rohový kop a ve vápně zcela neobsazený Martin Filo dostává Plzeň do vedení. No a další důležitý moment pak přišel v minutě 36. Po špatném odkopu hostujícího gólmana Muchy posoudil rozhodčí Adámek následný souboj Zakopala s domácím Maškem jako nedovolený a plzeňský obránce viděl druhou žlutou a následně červenou kartu. Tady ještě jednou ten souboj, ve kterém se za dres stahli oba dva. Jak tuhle tu hodně ošemetnou situaci viděl můj dnešní host Josef Pešice? Tak samozřejmě je to těžká situace, oba se drželi, ale já bych řekl, že rozhodčí tu situaci zhodnotil správně, protože přeci jen útočník byl o chloupek vepředu
a šel s balonem k bráně a dostal žlutou kartu. Prakticky to byla druhá žlutá a musel jít ven. Jak podle vás to vyloučení ovlivní průběh druhého poločasu? Tak určitě to ovlivní, protože Teplice se budou snažit minimálně o vyrovnání nebo ještě o vítězství a mají tím, že mají o jednoho hráče víc poli, můžou nasadit do pole dalšího útočníka. Viděl jsem, že se připravuje Martin Fenin, čili myslím si, že ten tlak bude narůstat a teď je otázkou, jak se s tím vypořádá Plzeň. Z plochy je to od nás všechno, pokračovat bude David Kalous. A byl zahájen druhý poločas a přesně tak, Fenin už je na hřišti, když vystřídal Josefa Kaufmana, tedy útočník za obránce. Ovšem, začátek druhé půle patří Plzni, která se natlačila do pokutového území Teplic a každá strávená minuta na soupeřově půlce bude pro Plzeň zlatou, protože Plzeň, jak už bylo řečeno, hraje o deseti a vede 1-0. Na zemi David Limberský, volný přímý kop. Pro Plzeň. Jste už tady na stínadlech udeřili ze standardní situace. Teď přímá střela. Milana Bartesky ještě se snažila Rada hlavičkovat, tedy Tomáš Rada, obránce Plzně. Hunal. Krmáš. Fenin Sabou. Jiří Sabou se podíval, že volný byl Verbíř. Verbířův centr na Fenina. Jo, lavička a nad. Když jsem se tady díval na statistiku vzájemných zápasů, tady ještě můžete sledovat, jak si brankář Poštulka poradil s tím stříleným centrem Milana Bartesky. Tak v té statistice Plzeň tady na stínadlech naposledy uspěla v ročníku 1996-97, kdy remizovala 1-1. A od této sezóny každý zápas tady prohrála. Všem po prvním poločase je ke třem bodům blíže právě Plzeň. Filo, ale nakonec podle rozhodčího míč od Verbíře do autu, tady sestava hostující Plzně, kde už došlo ke změně, vyloučen byl Zakopal a samozřejmě se na hřišti ocitl obránce Tomáš Hrada, který posílil tu defenzivu červených. Přišel místo útočníka Roberta Wagnera, sestava domácích. O poločase jsme měli možnost vidět střídajícího Fenina, který naskočil místo obránce Josefa Kaufmana. Kasmucha zatím drží čisté konto. V prvním poločase vlastně ani tak moc práce neměl, protože Teplice se k pořádnému zakončení nedostaly, i když ten tlak v tom pokutovém území byl veliký. Žlutá karta pro obránce Radu za tento souboj s Milanem Barteskou. V tom výskoku rozhodčí Adámek zřejmě viděl dovolenou hru loktem od Kalera Rady. Teplický kapitán tady vidí žlutou kartu a Milan Barteska musí být ošetřený za postranní čárou a tady vidíte opravdu Rada se do Bartesky zezadu opřel loktem. Nic příjemného pro
plzeňského kapitána. Ale Karel Rada to určitě neudělal schválně. Takovýchto soubojů je. V každém zápase požehnaně. No ale to je velmi složitá situace pro Plzeň, když zahrává volný přímý kop, konkrétně Limberský. Plzeň hraje teď už bez dvou hráčů. Uvidíme, jestli bude moci pokračovat Barteska ve hře. Pokud by nemohl, pokud by byl natolik otřesen, že by musel střídat, byla by to pro Plzeň další velká ztráta, protože Barteska diriguje a řídí hru Plzně. Bednář. No a vidíte, Teplice se brání i proti devíti. A vypadá to, že Milan Barteska se do hry vrátí. Teď Verbíř. Verbíř viděl Rilkeho. Rilke má pokutovou zemí Maškán, ale dává zpět na Verbíře. A opět centr do vápna. Znovu vám můžu připomenout náš SMS chat svým názorem. Můžete do něj přispět i vy. SMS-ku pošlete ve tvaru PF, mezera text na jednotné číslo pro všechny operátory 900 0609. Automaticky se mažou všechny handlivé výrazy. Věnujeme se hře Sabou, Rilke. Rilke má šanci, střílí. Mucha zázračně vyráží nohou tu střelu. Ani prakticky nevěděl jak. 100% šance Teplic na začátku druhé půle. Penin doležal, Verbíř hlavičku je vedle. No. Tak teď dvě šance, ale tohle to byla mega šance, do které se dostal Rilke, brankář Mucha, čekal tu střelu na druhou stranu, ale nakonec štěstí stálo při něm a v pádu nohou ještě ten balón, který směřoval do branky, zablokoval, no a následně Verbířova hlavička mířila vedle a to byla také nadějná pozice. Hunal. Verbíř. Mašek. Pilař, ale myslel si, že mu Aleš Bednář půjde do strany. On zůstal stát. Hunal. Teď Bednář. Dobrá práce v podání Jiřího Sabova. Jirsák. Ta přihrávka měla myšlenku i oči. Jiří Mašek však nic nezpracoval. Ještě jednou ostrý zákrok. Jiří Savole nakonec hrát mohl dál. A Teplice pospíchají s každou rozehrávkou. Jirsák, Mašek. A tam nikdo ve žlutém nebyl a na druhé straně Kaufmann fauluje Bartesku. Tedy Krmaš samozřejmě.
Než Bednář v offsideu. Znovu jsme mohli posoudit, zda Aleš Bednář v offsideu byl. Rozhodčí Filgas vše odhlával velmi správně. Teď už Rbíř dobře vysunul Penina. Bednář. Knakal. Filo a byl faulovaný Martinem Peninem. V 56. minutě. Poštulka. Jirsák. Žál. Procházka. Už se na něj tlačil čerstvý muž na hřišti. 18-letý Penin. Nasal Procházka na rohový kop. Který zahrává Doležal. Veřbíř může vystřelit. Brankář Mucha kontroloval situaci. Míč se dostal k úplně volnému Verbířovi, který bez přípravy vyslal střelu, která však nebyla přesná. A chystá se druhé střídání. Ze hřiště odejde zatím jediný střelec tohoto utkání. Martin Filo, který dal v prvním poločase gól a místo něj do hry naskakuje 26-letý Miloslav Kousal. Verbíř. Krmáš. Za tohle ho Doležal nepochválí. Hunál. Stále Hunál. Vybral si Fenina. Jirsák. Doležal. Hunalova střela. Ale ten míč končí ve stejném prostoru jako předtím střela Pavla Verbíře. Slovenský golman Jan Mucha může být v klidu. Alespoň prozatím, teď Verbíř. Ale mezi Procházkou a Knakalem si místo neudělal. Plzeň stále drží vedení 1-0. Hunal do autu. No, Martin Knakal.
Michal nikam nepospíchá. Diváci se zlobí. Marteska byl faulovaný. Jiří Sabou tam vymrštil svoji pravačku hodně vysoko. Trefil Martesku někam do partí břicha. Martesko volný přímý kop. Verbíř. Jirsák, ještě Verbíř. Verbíř se snaží, ale na všechno nemůže zvládnout. Po té obrovské šanci Plzně jakoby se vytratil klid z kopaček domácích. Předuje Barteska. Barteska může hrát, všem Karel Hrada se stačil vrátit. Offside, ve kterém byl Bednář. Plzeň hraje hodně aktivně. Ale Teplice mají ještě dostatek času, aby s tím výsledkem něco udělali. Se pozná, kolik sil jim ubralo vystoupení v poháru UEFA ve čtvrtek. Fenin, Jirsák, Krmaš, Doležal v centr. Procházka odvrátil ještě Tomáš Jirsák a Mucha čelí další střele. Ve druhém poločase jsou Teplice mnohem přesnější v zakončování, nebo alespoň se snaží na branku Plzně vystřelit. V prvním poločase to byly spíš centry, které létaly do pokutového území. Verbíř. Stále Verbíř byl faulovaný Procházkou. Rozhodčí stál blízko a oceňuje tento zákrok další kartou barvy žluté. V 63. minutě za tuto kosu zezadu Václav Procházka uviděl žlutou kartu. Roman Mucha se staví zeď. Pět hráčů v červeném. Šedesátá čtvrtá minuta. Teplická příležitost k vyrovnání. Verbíř trefuje pouze zeď. Verbíř Sabou, ten míč odskočil a Sabou si pomohl faulem. Plzeň v tomto případě rychle rozehrál, ale protože míč byl v pohybu, Tomáš Hrada si vše zopakuje. Tady je vidět to, že tam svoji roli hráli ruce Jiřího Sabova. Tomáš Rada. Hunal, Karel Rada, Verbíř a Hunal.
diváci pochopili, že tým potřebuje povzbudit. Rada. Mašek. Stále Jiří Mašek. Udělal to teď velmi dobře a byl přitom faulovaný. Rozhodčí nechává výhodu Rilke. Ale teď už Barteska, který dokáže udržet míč, znovu Barteska, ovšem tentokrát nepřihrál volnému Bodnářovi. Znovu Mašek, ten opravdu bojuje jako lev. Jirsák, Rilke, Rilkova střela, nebo spíš centr, možná tam viděl ještě nabíhajícího Fenina. Každopádně nic z toho pro Teplice nebylo. Rilke tam cítil, že tam zřejmě v některých těch prostorech se objevuje Fenin, ovšem ta přihrávka naslepo byla nepřesná. Smola si tělem odblokoval Fenina. A rozhodčí Adámek ukazuje, aby Plzeň pospíchala s rozehrávkou, aby nezdržovala. A toto v tomto případě dělá brankář Jan Mucha. Radek Kolář tam teď naskočil na Verbíře hodně zostra. Jenže odnul se to právě plzeňský záložník. Asi tam špatně dopadl na ruku. No, ale už běhá, je to vše v pohodě. Rada. Hunal, ale Mašek fauloval Tomáše Radu. Jirsák. Kousal se, vrátil pomoci. A střídání i v teplickém týmu. Ze hřiště odchází Tomáš Jirsák. Dneska diváci jemu. Gól však nedal, na první ligový gól si bude muset počkat minimálně do dalšího zápasu. A na hřišti se objevuje Jiří Kovalík, 28letý útočník, který toho v teplickém dresu moc nenahrál. Je to jeho druhý letošní start. Jiřího Kovalíka trápilo v minulosti zranění. Uvidíme, třeba to bude ten pravý Marečkův žolík v tomto zápase. Krmaš. Sabou. Rilke. Fenin může hlavičkovat. Marek Smola tam jen zvedl ruce a diví se, jak je to možné, že Martin Fenin byl úplně volný, ale možná je to i jeho vina. Zřejmě se nedohodl se stoperem Tomášem Radou. Fenin to příležitost zazdil, nezamířil mezi tyče. Kousal. Kousal, ale fauloval. Rozhodčí se omlouvá teplickému záložníkovi Verbířovi, že nenechal výhodu. K
Krmáš, Rada Karel. Znovu Krmáš. Fenin. Ale už plzeňští, Limberský. Fotbalisté z města Piva vystavili obranou zeď před pokutovým územím. Teplice se zatím snaží marně. Rilke. Stále Rilke. Nepodařilo se mu odcentrovat. Hunál. Pravou má úplně volného Krmaše. Vybral si nakonec centr. Radek Pilař. Limberský. Pokračuje dál. Je to další žlutá karta. David Limberský za při filmování toho pádu a následné rozčilování a protesty. Hlavně za ty protesty, ano. Uviděl žlutou kartu. To ležel už nákop, ale tam chybuje Golman Mucha a Rilke s celou přes hlavu trefuje břevno. Ať to byla obrovská hruka brankáře Plzně. Jednoduchý měkkoučký centr nedokázal schytit. A Rilke potom trefil břevno. Limberský teď vyhlavičkovával. A ani následná Krmašová hlavička gól Teplic nepřinesla. Tady ještě vidíte, že se nedostal vlastně brankář Mucha k míči pořádně. No a Rilke a jeho nůžky. Chybělo pár centimetrů a Plzeň o vedení mohla přijít. Krmaš pouští. Pošulka rychle rozehraje Sabou. Sabou. Nakonec Martin Krakal na chvíli zastavil útok Teplic, opravdu na chvíli. Rilke. Bednář. Kousal. Kousal to neudělal dobře. Rilke stihnul ten míč. Verbíř. Nikdo ve žlutém. Ale tentokrát Limberský nic nepřifilmoval. Měří Sabou. V 73. minutě tak to poslal k zemi. Ruka Aleše Bednáře. Marteska. Hosté zůstanou u míče. Thank you.
tak stalo. Bednář opět fauloval. Sabou. Fenin. Fenina fauloval Marek Smola. Plzeň je rozhodně v dnešním zápase týmem, který fauluje, chce, je to pochopitelné, Zeň hraje o deseti, brání jak může. Aleš Bednář nevěděl asi, kde stojí, protože jinak by ten míč klidně mohl nechat do autu, tak to je to rohový kop. Krát odhraje Michal Doležal. A tady je prostor pro Bartesku, který není žádným sprinterem. Barteska dokáže udržet míč a prosadit se jeden na jednoho. Ale Barteska to udělal velmi dobře. Miloslav Kousal jde do pokutového území. Ještě Kousal. Ale svého spoluhráče v útoku Bednáře nenašel. Byl velmi povedený kontr hráčů v červených dresech. Ještě jednou si můžeme připomenout, co se před pár vteřinami stalo. Miloslav Kousal, ale ani na dvakrát Bednáře před brankou Tomáše Poštulky nenašel. Teď už se vše podstatné opět děje. Na druhé straně Mašek, ale přišel o míč. Kousal, zatím nemá komu. No a opět rychlý break 3 na 2. Jenže Limberský si dal balon od nohy a Krmáš vše vyřešil. Sabou. Po Verbířovi znovu Sabou a další rohový kop. A chystá se další střídání. Tak trenér Mareček střídá Fenina, který musel odstoupit kvůli zranění. Velmi nepříjemné i pro kouče reprezentační 19. Martin Fenin měl být k dispozici k zítřejšímu přátelskému utkání v Rakousku. Trenér Mareček si ho vyžádal na tento ligový zápas. Nakonec Fenin naskočil až do druhé půle a ještě se stačil zranit. Takže z reprezentace asi nic nebude. Na hřišti je tedy Benát. Naposledy si můžeme připomenout, že jste mohli přispět i můžete přispět do tohoto přenosu opět i vy prostřednictvím našeho SMS chatu. SMSky ve tvaru PF Mezera a text jste posílali na číslo 900 0609. A na některé z vás čekají zajímavé ceny. Kousal, teď Pilař, to je slalom, ovšem možná tam ten faul byl, každopádně sudí Rámek nechává hře volný spát, Rilke, Limberský zabojoval Smola. S přibývajícím časem se na kopačky Teplic
lepí čím dál tím větší nervozita a Plzeň ukazuje, že umí pořádně kousat. Čeká nás zajímavý závěr dohrávky 6. kola Kamrinus ligy. Podívejte se na práci, kterou předvedl Radek Pilař. Navskakoval tam, jak mohl. No a ten zákrok Tomáše Hunela nebyl nejčistší. Kousal před Verbířem na rohový kop. Pavel Verbíř centruje rohový kop a je to gol. Tomáš Hunal dává gol 1-1. Ale teď se bude záležet na rozhodčím Ladislavu Goňovi. Plzeňští tam protestují. Soudí Adámek ukazuje na střed, to znamená, že je vyrovnáno. 10 minut před koncem, Teplice dávají gol. Hlavičkoval Tomáš Hunal. Míč se odrazil od tyče. No a zákrok golmana Muchy přišel asi pozdě, ale tento záběr bude prokazatelnější. No, možná teď. Teď se nám to podaří, tak ne. Ještě více přiblížit. Každopádně ten gol nikdo neodvolá. 9 minut před koncem utkání se Teplice dočkali. Je vyrovnáno 1-1. Ale jestli ten balón opravdu přišel v brankovou čáru, to nám ani opakované záběry neprokázaly. Velmi sporné situace v tomto dnešním zápase. Připravují Plzeň o lepší bodový zisk. V prvním poločase velmi sporné vyloučení. A teď další sporný gol. V tomto případě, ale pozor, teď možná ten míč skončil za brankovou čárou. Teď Martin Štefl, můj kolega, řekne, proč musel odejít ze hřiště Martin Fenin. Martin Fenin musel odejít ze hřiště z důvodu zranění. Konkrétní příčinou bylo vykloubené levé rameno a s tímto ramenem má Martin Fenin problém už po několikáté během své kariéry, takže obrovská smůla pro tohoto nadějného hráče. Děkuji za aktuální informace. Fenina teď čeká léčení. S takovýmto zraněním si minimálně 2 týdny nezahraje. Trenér Plzně Zdeněk Michálek připravil poslední střídání. Ze hřiště odstupuje Aleš Bednář. A na trávník se dostane tento hráč. Michal Smejkal. Teď si můžeme znovu prohlédnout tu gólovou situaci. V tomto momentu se dá říci, že míč se podíval svým celým objemem za brankovou čáru. Ale byla tam ta branková síť, ochranná síť. Nejdůležitější, že to posoudili rozhodčí jako gólový moment.
plzeňském dresu, mezi tím na hřišti Michal Smejkal, který dokázal v letošní sezóně nastřílet už 2 góly. Je to jeho premiérová ligová sezóna. Uvidíme, co předvedl ve zbývajících 5 minutách. Barteska. A právě tady čerstvý muž na hřiště. Podívejte, kolik má sil. Smejkal, ale tam úplně sám. Proti těmu Rada. Ještě Hunál. Ale Smejkal si s touto situací poradil, kousal. Smejkal může hrát. Je tam souboj s Hunalem a tady si pomohl evidentně faulem. Odstrčil Tomáše Hunala. Ještě jednou. Diváci ženou svůj tým, tedy Teplice. Pro 3 body. Remíza jim nestačí. Sabou. Stále Sabou. Snažil se odcentrovat. V centru se vložil Procházka. Jiří Saubou tam fauloval Tomáše Radu. My si tuto situaci můžeme prohlédnout ještě jednou. Rád. Kovalík. Kovalík se tam dostával přes Radu. Tentokrát byl to Tomáš Rada, který fauloval. 88. minuta. Stav 1-1. Že tam připravený, stejně tak jako Doležal. Šteta zeď musí o pár kružků zpátky podle soudního Adámka. Takže Michal Doležal, jeho střela vedle branky Jana Muchy. Smejkal byl faulovaný, tentokrát do něj nepříjemně vrazil Tomáš Hunál, zřejmě mu tak oplatil ten souboj, předchozí souboj, kdy tentokrát fauloval jeho Smejkal. Procházka. Mašek. Sabou. Trmáš nepřihrál přesně. Mašek. Benát. Jiří Mašek se svý v bolestech na zemi, dostal tam kopačkou přes kotník, ale pochopil, že kdyby míč Teplice odevzdali, přerušila by se akce. Ještě šance, Sabou, proč nevystřelil na konec cíli, je to gól! Teplice otáčejí, zápas v závěru utkání.
se můžeme podívat na tu situaci. Jiří Sabou dostal míč. No, vlastní gól Plzně. A byl to Martin Knakal, který hlavičkoval do vlastní branky. V poslední minutě utkání. Tak dá se říci, že tento zápas je pro Plzeň velmi smolný. Teplice tady zúročili tu převahu v poli. Hrají proti 10. No. Radek Pilař za zakopnutí míče vidí další žlutou kartu. Hrajeme už přes čas. No to je závěr 6. kola Gambrinus ligy. Plzeň dlouho držela vedení 1-0. Jenže ten obrovský tlak Teplic v závěru zápasu přinesl ovoce pro severočeský klub. Jiří Sabou nestřílel, chtěl najít Kovalíka, ale pozor, Smejkal může vystřelit, Smejkal střílí a golman Poštulka teď zachránil Teplice. Ale k tomu gólu se ještě jednou pak dostaneme. Mezitím Kovalík v offsideu a tady znovu záběr, který nám ukáže pohotovou střelu Smejkala a ještě pohotovější zákrok golmana Poštulky. Smejkal teď. A to byl Rada, který tam zajel do golmana Poštulky a vidí také on žlutou kartu. To jsou nervy na pochodu. Znovu si můžeme podívat, na to Tomáš Poštulka udělal velmi šikovně, počkal si na tu situaci, nechytil balón hned a vlastně si tento zákrok vykoledoval. Hrajeme třetí minutu přes čas. Plzeň zkouší vyrovnat, ale nebude mít už tu možnost, protože teď v tuto chvíli Tomáš Adámek končí velmi zajímavý zápas. Teplice se radují. Vítězí 2-1. Jiří Sabou nakonec má úsměvy na tváři, i když on ten gol nedal. Plzeň prožila smolný závěr zápasu. Velmi sporný gól, kdy ani naše kamery neodhalily, jestli míč přešel po hlavičce Hunela za brankovou čáru. A pak si Plzeňáci dali vlastní gól. Znamená to, že Teplice si připisují 3 body do tabulky a jsou 3 body na dostřel Liberci. Teplice potvrdili druhou pozici v prvoligové tabulce. Tady statistiky utkání. V rohových kopech jasně dominovali domácí. A třeba v kartách zase hosté. 7 žlutých a 1 červená. Samozřejmě střely jasně pro domácí. Obrovská radost Teplic. Severočeši zvládli po poháru UEFA i ligový zápas, ale jen tak tak. Dlouho to vypadalo na plzeňské vítězství. Nakonec se však pro Teplice vše dobré obrátilo. Tady je program příštího kola. Jsou tam zajímavé zápasy. My vám
příští týden v pondělí od 16.30 nabídneme tento zápas, tedy mezi Mostem a Olomoucí. A už je připraven kolega Martin Štefl a pozápasové rozhovory. Pane Michálku, dlouho jste v Teplicích, sahali po třech bodech, nakonec nevezete ani jediný. Proč se ten zápas, který byl nadějně rozehraný, nepovedlo dovést do úspěšného konce? Protože Teplice byl lepším mužstvem a vyhráli. Myslíte si, že vás tahle ta porážka může poznamenat do dalšího průběhu soutěže, protože výkon Plzně tady byl hodně sympatický a jak už jsem řekl, dlouho to vypadalo na bodový zisk. Já nevím, jestli nás poznamená, no tak zkusíme v dalším zápase zase získat nějaký bod my. Situaci jste si ale znovu sami zkomplikovali zbytečným vyloučením. Jak moc podle vás ovlivnilo druhý poločas? Já se nebudu vyjadřovat žádným vyloučením a k žádným věcem, co se týká rozhodčích, ani nesmím. A to je věc jeho svědomí a hotovo. Takže si myslíte, že ty situace, to znamená jak gólová situace, tak i to vyloučení byly minimálně sporné? Nemyslím si nic, říkám, to je jeho svědomí a víc se k tomu nebudu vyjadřovat. Díky moc. Já už tady mám i kouče vítězného týmu, pana Marečka. Pane Marečku, možná to bylo nakonec obtížnější, než se mohlo zdát. Tak určitě, já jsem z toho utkání měl velké obavy, jednak protože většinou po poháru, když se hraje ve čtvrtek, tak to obvykle bývá složité, protože hráči se vydali ve čtvrtek, ale těžký zápas, ale mužstvo se nesložilo ani za stavu 1-0. Byť jsme hráli proti 10, tak Plzeň má vynikající defenzivu a šli zatím až do poslední chvíle a polemiky, jestli gól nebo vyloučení, to jednak jsme bezprostředně po zápase a tam z té lavky jsem nevěděl, jak to vlastně bylo, musíme se na to podívat. Já si cením té bojovnosti a vůle, protože nebylo to jednoduché utkání a tato utkání mají větší hodnotu, než dejme tomu, když to dobře šlape všechno a všechno do sebe zapadá. Díky moc za dnešní hodnocení. A tady je summary zápasu. První gólová situace. Martin Filo v prvním poločase 1-0 pro Plzeň. Ještě jednou. Plzeňská radost. No a pak to přišlo. První sporná situace. Faul zakopala na Maška. A rozhodčí Adámek udělil za tuto strkanici Zakopalovi možná přísnou žlutou kartu, ale protože už jednu žlutou měl, byl vyloučený. Každopádně přísné vyloučení. Jsme ve druhém poločase. Tady obrovská šance, do které se dostal Rilke. Reflexní zákrok golmana Muchy. Tady Mucha ten míč nechytil. A znovu Rilke, jeho střela přes hlavu šla do břevna. Pak mohla udeřit Plzeň. Kousal ani na dvakrát nenašel nabíhajícího Bednáře. Sporný moment číslo dvě. Hunalova hlavička a míč možná byl za brankovou čarou, každopádně z našeho pohledu to nebylo úplně zřetelné. Pane Pešice, poprosím vás o velmi stručné zhodnocení toho v závěru hektického zápasu a také vyjádření se k tomu druhému spornému momentu, to znamená ke gólu Teplic. Tak myslím si, že Teplice asi vyhráli zaslouženě, protože dokázali zužitkovat tlak ze závěru. Plzeň byla oslabená, zhustředila se jenom na bránění a domáci vyvinuli tlak obrovský a nakonec vyhráli. Jak jste viděl tu gólovou situaci? Gól jsem neviděl, já ho neviděl z tribuny. Jo. A tady z našich závěrů? Televizi taky ne, takže nevím, rozhodčí zřejmě, když ho uznal, tak ho viděl. Poslední otázka, už jenom opravdu velmi stručně, hvězda zápasu, Smolar zápasu. Tak Smolař zápasu asi bude Zakopal, který tím, že se nechal vyloučit, vlastně oslábil hostující mužstvo a způsobil to, že Plzeň hrála neustále pod tlakem.
jako hvězdu zápasu asi bych to trošku přehodnotil. Já jsem v 70. minutě řekl, že brankář hostí, ale v tom závěru bych se přiklonil asi k Pavlu Verbířovi, který dokázal mužstvo domácích dostat do tlaku a přivodit to v obrácení výsledku. Pane Pešice, díky moc za dnešní návštěvu, tlačí nás čas, budeme se loučit, další přímý přenos vám pochopitelně nabídneme zase za týden a těšit se můžete na souboj Most Olomouc. Mějte se prima, hezký večer.